čemu jsou odstavné pruhy na dálnici, ke všemu, co nepovoluje zákon. Celníci, kteří nechtěli stát v koloně, vymysleli nesmysl. Záběry z našich dálnic, které lze označit jedním slovem. Neuvěřitelné. Ano, dnešní krimi plus budou o těžko pochopitelném chování řidičů. Inspirovali jste nás k tomuto tématu vy sami. Do redakce jste nám poslali záznam celníků, kteří včera odmítli stát na dálnici v koloně a zamířili do pole. Celníky už čeká kárné řízení. Klasická dopravní zácpa před omezením na D8. Známe to všichni a asi každý se takovým situacím snaží vyhnout. Tenhle záběr zaznamenal jeden z pohotových řidičů včera v podvečer. Dívejte se pozorně. Řidič celní správy se také pokouší vyhnout koloně a tak předjíždí odstavným pruhem a jako by to nestačilo, sjíždí z dálnice a míří rovnou do pole. Hned za ním se stejnou cestou vydalo několik dalších řidičů. Příklady prostě táhnou, to už ale kamera bohužel nezaznamenala. Na dálnici se smí sjíždět a nejíždět pouze na místech tomu určených, jinak se řidič dopouští přestupku. Tenhle improvizovaný sjezd z dálnice teď využívají desítky řidičů a policie je za to pokutuje. Kdo by si to ale rozhodně neměl dovolit, jsou právě zaměstnanci celní správy. Vozidlo spadalo pod celní ředitelství Praha a s řidičem bude zahájeno kázeňské řízení. Jednalo se o pochybení jednotlivce. Ano, vždycky je to pochybení jednotlivce, jenže nad tím, čeho jsou tihle jednotlivci schopni, zůstává rozum stát. Tyhle situace jsou těžko uvěřitelné. Když jsme si jeli natočit sjezd z dálnice přímo do pole, museli jsme o tom informovat dálniční policii. Právě kvůli tomu, že jsme museli na několik minut zastavit v odstavném pruhu. Pokud už tady v odstavném pruhu řidič musí zastavit třeba kvůli poruše, je povinen o tom i hned informovat policii. Musí zavolat na 158 a nahlásit takzvanou překážku na dálnici. O autě v odstavném pruhu přes rozhlas, internet a dálniční cedule se rychle dozvědí další řidiči.